Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát mám informačku a nemám moc pro vás dobré zprávy, protože jedu na hory a 2 týdny nebudou videa. Ještě se omlouvám, že jsem nenatáčel teďkon týden asi, protože jsem měl hodně testů a takový. A možná, že zítra ještě stihnu vydat, jak upravit videa přes Camtasia Studio. A určitě budu natáčet nový Let's Play z Minecraftu. Přidal jsem si tam nový mody, jako je třeba Race Minimap, mod, který přidává zvířata a tak dále. Takže to by bylo všechno. Pokud se vám to video líbilo, dejte like nebo odběr. A já se budu těšit za 2 týdny u dalšího videa. Takže čus!